Jan Šmíd Kde jsou hvězdy nejblíž? Jářku, to tu máte tak velký kamná? Natálie se obrátila. Ve dveřích na verendu se rýsoval dost statný chlapík na to, aby měl na sobě tak malý kabát. Toho si všimla na první pohled. Ramena mu stahoval ke krku a rukávy měl vytaženy do půly před loktí. Stál tam bez klobouku s dlouhýma prázdnýma rukama. Kalhoty mu padly dobře. Do obličeje mu příliš neviděla. Všechno světlo padalo za ním do dvora a tvář měl ve stínu. Neslyšela jsem vůz? Řekla překvapeně. No, přišel jsem jen tak. Pěšky. Vstoupil pomalu do místnosti. Trochu napadal na jednu nohu, ale nebyla si jistá, na kterou. Káva je na plotně, koláče u dřezu. Proč vás tak zajímají ty kamna? No, Všim jsem si na dvoře polen. Uh -huh. Prohodila nezávazně. Že bych se mohl pokusit je trochu zkrátit. V kůlně najdete pilu a sekeru. Jmenuji se Jim Nettleton. Nalil si plný hrnek kávy. Hřál do dlaně. Tady jste u Rosu... Byl opravdu hezky vysoký, pevný. Odhadovala ho tak na 35, nejvýš 38 let. Ale jak teď stačila zaznamenat kolem šedivě modrých očí, se mu v opáleném obličeji rozvíjely bílé čárky vrásek, neklamný znak, že se pohybuje převážně venku. Vousy nenosil, ale oholit by potřeboval. No, dříví museli rozštípat tak jako tak a má to udělat on nebo sám. Najdu tu kůlnu, Zatím se ovšem nezdálo, že by ji chtěl nějak mocí mermo hledat. Držel hrnek s kávou a velkými sousty ukusoval třešňový koláč. Dost bych se divila, kdyby ne. Ani se neposadil. Káva i koláče v něm pomalu mizeli. Rozhlížel se přitom nenuceně po místnostech. Byly srovnány stejně jako na všech samotách tady. Z otevřené verandy vchod do velkého obýváku, kuchyň oddělena pultem se stolem pro snídaně, za rozevřeným závěsem jídel na stůl, židle, kamna, okna s bílými úzkými záclonami, zeď se skříněmi, lavice v kuchyni sporák, linka s myčkou, troubou a dřezem. Vzadu druhý vchod, televizor, rádio. Už by to tady zase potřebovalo vybílit. Schody, nahoře pravděpodobně tři ložnice. No, jestli bude takhle štípat, tak toho moc neudělá, napadlo jí. Poznáte, za který konec se drží sekera? <laughs> Pokud vím, má jen dva. Tak na to musím na podruhý přijít. Tak se o to pokuste. Celkem to byl pohledný mužský, ale ne zase natolik, aby si sáhla do vlasů nebo pohřebenu, nebo si odhrnula vlasy z čela. Zavadila o něj pohledem vždy jen tak mimochodem a tak se jí vybavoval po kouskách. Rozvážně dojedla a vyšel na dvůr. Hm, pokrčila rameny a vymila po něm hrnek. Měla dost své práce. Táta byl až někde u tří píny, jí musí se tedy podívat nahoru k potoku sama. Jim Nettleton si svlékl kabát, škrtil ho v ramenou, a bez zespěchu, ale vytrval, řezal polena na délku kamen, na kterých teď stála váza z kosatci. Ani se nenamáhal vyhledávat stín. Kulna, opravdu ji nemohl minout, byla rozeschlá a vonila dřevem. Velice příjemná vůně. Vzpomněl si na rok v Čisoském pohoří na vzduch plný sosen. Musí se tam zase vrátit, až bude příležitost. Jednou. Ze stropu padaly na udusanou zem pruhy slunce. Chvěli se prachem z přesychající střechy. Obytné stavení nebylo taky nejnovější. Jim na ně pohledl zkušeným okem, ale bylo pevné, dobře udržované. Kámen na verandě musel příjemně chladit do posích nohou. Ve stínu. Za zahradou s rajskými jablíčky, okurkami, zelím a okry se táhly dozrávající grapefruity. Někde mezi nimi asi zmizela jeho hostitelka – nebo v téhle chvíli už zaměstnavatelka. Nahoře v oknech vysely záclony s volánky, dobře se na ně dívalo. Jestli pak je vdaná, pomyslel si. Ale hned na to zapomněl, nebyla tak hezká, aby na tom záleželo, ačkoliv, ačkoliv postavu měla pěknou. Pokud jí něco někde pod šaty nedrželo násilně pohromadě, ale asi ne. Na chvilku přerušil práci a vyšel na dvůr. Tady byl vzduch čistší, ale stejně horký. Nebylo tu živé duše. Hm, to nemá ani psa, napadlo ho. Pokud měli, tak se neukázal. Za kulnou byla ohrada, snad kdysi pro koně, klády se na jednom místě sesuly. Nikdo už je nevrátil zpátky. Za nimi se tetelila rozmáchlá krajina, uzavřená nízkými pahorky při samém konci roztřeseného obzoru. Pálil do očí. Jim se obrátil k obytnému domu a pomalu vyšel na verandu. Pravá noha stále bolela, uvnitř nebyl nikdo. Nalil si znovu kávu, trochu se ušklíbil nad vymytým rnkem a sáhl pro další koláč. Posadil se na zápraží a díval se na vzdálený, neklidný obzor. Téměř neměl barvu. Vlnil se ve vybledlých zelenohnědých odstínech s trochou žlutě a poklidně před ním spočíval, jako by trávil si jestu, jako by i pro něj bylo to dnešní horko přílišné. Nikde se nic nepohnulo, ani zvuk neporušil beznadějnost dálky. Jim pomalu srkal studenou kávu, jen koláč mu připadal teď trochu suší. Dojedl a dopil a nakonec také vypláchl ten plechový hrnek. Vrátil se do kůlny a houževnatě řezal, štípal a hromada polen se rozrůstala a přitom je uklízel a rovnal podél stěny a zase řezal a štípal. Na večeři a noclech by to stačilo. Pomalu se otočil. Stála ve dveřích. A trošku se přece jenom změnila. Vlasy měla stažené vzadu s ponou, slušelo jí to. A musela se sebou udělat ještě něco, ale nemohl poznat co. V každém případě... Byla pěknější než v poledne. Měl jsem taky kávu a koláče. Včetně toho. Dvakrát. Co dvakrát? Odpoledne jsem měl žízeň a nalil jsem si ještě jednou. Hm. Usmála se a znovu se změnila. Nestala se nijak krásnější, to ne, ale najednou to byla ženská, na kterou je dobré pohlednout. Měla modré oči a trochu velký nos, který bez úsměvu vysel na jejím obličeji jako symbol. Jakmile se usmála, zmizel. Smích ho docela vytlačil z obličeje a vůbec jste ho nevnímali. Viděli jste jen ten úsměv hezký, široký, ke kterému se připojili i oči a celá tvář. Tak doštípejte tohle, poleno. Zmizela ve dveřích a Jim se díval za její pružnou štílou postavou v přilehavých plátěných kalhotách, nad kterými zahalovala zbytek těla vyrudlá, jistě už často praná blůza. Na stole už stály talíře s jídlem. Můžete začít, pobídla ho. Nedalo se o něm říci, že by kulhal, ale stále napadal na tu jednu nohu. Asi měl nějaký úraz, řekla si, a přinesla ještě sůl a koření. Jim se pohodlně usadil a rád a stůl. Už nikdo nepřijde? Možná táta objíždí pole a někdy chodí později. Aby jsme mu tedy abych mu nesnět večeři. Hovězího je dost a hrášku taky. Kromě toho byl stůl plný čerstvě natrhaných rajčat. Dvojitý toast s máslem překrojený do obligátního trojúhelníku. Hovězí bylo osmažené polité hustou bílou omáčkou, dušená kukuřice, vařené fazolové lusky a hnědé fazole z kousky špeku. Hmm. Jim Nettleton si přitáhl talíř a s chutí se pustil do jídla. Ne, že by to byla jeho oblíbená strava, tohle ho vězí s hráškem, ale vytrávilo mu. Seděl za hrubým, pevným stolem v napůl obýváku, napůl kuchyni a teď i napůl jídelně. Nad tichým krajem se pomalu snášel večer. Natálie Rosová přinesla ještě mísu rajčat a přisedla si naproti němu. Chutnalo jí taky. Dívala se teď na z zpříma a zvědavě, otevřeně. Přes den na něj nemyslela, ale teď byla znovu překvapena, jak se tady objevil. Pěšky jsem už hodnou dobu nikdo nepřišel. Strach to ne, strach neměla, ale zvědavá byla to ano. Ale byla to konečně jeho věc. Objevil se tady, naštípal dříví, zítra půjde dál. Dveře byly do kořán otevřené a večer je rudě obkresloval na podlaze. Ještě teď bylo horko, ale slunce se už silně naklánělo k beztvárnému obzoru na západě. Jim vypadal dost unaveně. To ji překvapilo. Neboť toho dříví zase nenaštípal tolik, ale zase nemálo. Tak právě, jak se slušelo na takovou postavu, která není příliš zvyklá štípat dříví a která právě v této disciplíně nechce překonat světový rekord. A je to tady dost odlehlý, poznamenal plnými ústy. Hm, dost, souhlasila. Na to, aby sem někdo přišel pěšky. Jel jsem stopem a na křižovatce dole řidič odbočil. Do Natálie? Hm, přibližně. A proč jste nejel dál? Pomalu víkal trochu tuhé maso. Měl vyschlo v krku, i když pochyboval, že by ho vězí zhráškem, v něm mizelo rychleji, kdyby ho mohl zapít čímkoliv. Hmm, nelíbí se mi, Natália. Město jako každé jiné. Název. Aha. Já se taky narodila o Vánocích. Doufala, že se jí nezeptá o kterých. Bylo to už před 32 lety. Znovu si uvědomila, jak tady na farmě ubíhá čas rok za rokem, rok za rokem. Ve sklizni Grebfruitu, v drobných denních starostech i v těch větších, kdy se něco nevyvedlo, jak by mělo. Kdy bylo zapotřebí koupit nový traktor, najmout pár lidí na sklizeň a přitom mít šťastnou ruku. Hm. Jak pak by asi ten dlouhán tady naproti ní dovedl sklízet Grebfruity? Dělal to někdy? Vyhlížel dost na to, že dělal už všechno možné, ale nic pořádně, nic, co by mu přirostlo k srdci. Opravila se v duchu. Kde bude do té doby, než budou sklízet? Dva a třicet let. Trochu se zakuckal a řekl, že to je tady smůla. Nebyl nějak v rozpacích, ale přece jenom by byl raději, kdyby se narodila jindy. Moje? Hm, co člověk může vědět? Natalie se bavila. Narážka na její jméno ji ani v nejmenším nevadila. Možná to dělalo právě těch 32 let. Snad dřív, ale nepamatovala se na to už dobře. Snad dřív by se jí to dotklo. Zamrzelo by jí to, řekla by si, Vida, tak pěkné jméno, a jemu se nelíbí. Hm, teď ne, teď už ne. Také si všimla, že vyprázdnil talíř. Ještě si vemte, pokynula mu. V lednici je pivo. Jinak toho u nás k pití moc není. No, konečně. Odstrčil židli a vstal a pomalu kulhal k lednici. Všiml si ji už prvé na kraji kuchyně, nebo co to bylo. Tady dole se místnosti příliš nerozlišovaly. Na tu žízeň, co mám, pivo bohatě postačí. Nápis můr na lednici dosud svítil zlatě, takže nemohla být příliš stará, ale mě byla plná, i když neprávě piva. Naplnila mu telís, jako by naštípal zásobu na několik let dopředu. Hovězího s měli letos opravdu dost. A suše poznamenala, na dvůr nám svítí slunce, to je pravda. A ve stodole nemáme klimatizaci. Hm, všimnul jsem si. Chcete taky? Natálie přikývla. Zavřel lednici a pomalu se vracel ke stolu. Měli láhve. Ukroutil korunkový uzávěr a přelil pivo do sklenic. Těžce dosedl do židle. Unaven? Hm, trochu. A potom klidně a důkladně žvíkali a zapíjeli večeři a mlčeli a povídali si a dívali se na sebe a pozorovali obdélník slunce, jak posunuje dveře a jak pod ním stále víc a víc rudnou dlaždice. Bylo teplo ale nehorko. Dveře byly dokořán otevřené a nabízely odpolední výhled k ohradě a dál k obzoru, který Jim už znal. Dostával si barvy a slunce po něm přebíhalo šikměji. Trochu se vlnil větrem, ale byl to slabý vítr, slabý a teplý. Chvíle mi vnikal dovnitř a příjemně doléhal na tváře. Pomalu dojídali. Vyprávěla, jak to u nich v kraji chodí, jaké tam mají počasí, jako půdu, ne, tak příliš dobrou, jak se z pravidla o Texasu uvádí, jaké daně a jak lze na takové samotě uhájit živobytí. No a teď víte o nás všechno. Mhm. Já vám toho moc neřeknu, upozornila začátek. Není co. Kdybych vám vyprávěl, že chodím krajem a hledám, tak se mě zeptáte, co, a já to nebudu vědět. Nejsem si ani jistý tím, že to najdu, i když tu možnost připouštím, ale i když nenajdu... I tak to bude dobré. Chodím a pracuju příležitostně. Odřezání na pile ke svážení kmenu, to nejraději. Taky vařím, <laughs> když není jiná práce. Řídím vůz, nosím bedny, vynáším žoky. Dokonce jezdím na koni, ale to už teď k ničemu není. Mě taky jsem napínal ostnatý drát. Ve Večita Falls jsem na ulici čistil boty, v Emerilu dělal poslíčka v hotelu, ale to už je moc dávno. Obojí. V Delesu jsem stavěl kulisy. Tady na jihu je mi orko. Slyšela jste někdy o Delvarských horách? Natálie už také dojedla a jenom zavrtila hlavou. Jim mlčel a tak dodala. Ne, neslyšela. Jsou modrošedé, vzpomínal. Dost vysoko na nich rostou stromy. Až docela nahoře u oblohy jsou holé skály, rozpukané. Pod nimi jsem se narodil. Teď už jsou taky plné silnic. Z Springs na Fanhorn a zase na zpátek. Na jihu vede dálnice až do Kentu. Ale stále ještě je na nich dost samoty. Vy máte samotu rád, co? Jim uchopil láhev, ale už byla prázdná. Mám, řekl. Přineste si, vybídla ho Natálie. Už tam žádná nebyla, řekl pokojně. Zvedla se, přistrčila mu svou, ve které ještě něco bylo. Dopijte zatím tuhle, dojdu do sklepa. Vrátila se s kartonem lahví a jednu postavila před něj. Máme chladný sklep, řekla a ostatní uskladnila v lednici. Slila další kávu, zeptala se, chce ještě jedno pivo, nechtěl. Přisedla ke stolu naproti němu a sáhla po sušence. My jsme tu státou taky sami. Čeledína jste možná viděl, a jeden takový jako vy si tu minulý týden zlomil nohu. Ale ten je tu už dlouho. Nebo prostě chodí sem pravidelně. Teď leží doma v Natálii. Čekáme, až se uzdraví. Dvakrát v týdnu sem chodí help na výpomoc. V kuchyni podobně a tak, co je potřeba. Ale hory tu nejsou. Zdvihla oči od kávy a podívala se na Jima. Hory tu nemáme. Jen planinu a nějaké kopce tamhle na západě, Pokývala hlavou k zapadajícímu slunci. Ale já, já je nepostrádám. Narodila jsem se tady na téhle farmě a žiju tady. Tomu Jim nerozuměl. Pokýval hlavou, ale přesto se zeptal. Když se někdy venku na ně podíváte, nezatoužíte vědět, jaké je to na jejich vrcholcích? Kam až je z nich vidět? Jak tam chutná vzduch, jakou barvu má obloha nad nimi, jak se změnila, když jste se k ní přiblížila. Ne. Potom ona nikdy nezatoužila. Nebo jste na to alespoň nepomyslila? Natálie řekla: Ne. A zvedla se a skládala talíře, mísy a sklenice a hrnky od kávy. Je mi tady dobře. Pojďte, ukážu vám, kde budete spát. Na co nádobí? Čím jste se živil taky? zatím ne, ale můžu to zkusit. No, radši ne. Otec vás ráno vyplatí. Už se dnes nevrátí? Možná. Možná se vrátí ještě dnes. Možná ne. A co když se vrátí? Na tom tolik nezáleží. No, vy to musíte vědět líp. Pokrčil rameny. Taky to líp vím, řekla stručně. No, když tedy nezáleží, tak nezáleží. No, podotkla bez přízvuku, ne, že by na tom zase tak úplně nezáleželo. V každém případě z okna uvidíte na ty kopce. Okno bylo v patře, pokoj byl vybílený čerstvěji než místnosti dole a voněl krajinou kolem. Stála v něm postel a skříň a stůl a stolek, věšák u dveří, nad oknem byla krátká záclona. Nějaké skříňky asi na prádlo, možná na věci, které se jen zřídka potřebují, snad i na věci, které se nepotřebují nikdy. Ještě spatřil polovinu slunce. Překrajovala údolí vpravo od kopců, zadíval se na ně. Byli opravdu dost daleko, ale ne zase tolik, aby si jich nevšiml, ale možná kdyby se tady narodil, že by po nich taky netoužil jako Natálii. Vyklonil se z okna a díval se na krajinu jenom tak docela bez myšlenek. Na obilí, na stromy, na půdu, na kousek dvorku pod sebou. Vdechoval plnými plicemi tu teplou vůni kraje, Sitý, spokojený. Tak co jim říkáte? Otočil se. Natálie stála na Prahu, oblečená stejně jako u večeře, jenom vlasy měla rozpuštěné.